Na konci června tohoto roku se chystáme vrátit po 6 letech pod Nanga Parbat v Pákistánu. Naším cílem je vystoupit na vrchol přes tzv. Mameryho žebro. Z Diamírského údolí vedou na vrchol Nanga Parbat 3 cesty. V centrální části vede cesta Tonyho Kinzofera z roku 1962. V pravé části západní stěny uskutečnil v roce 1978 první solo výstup na 8000 horu Reinhold Messner. A v levé části vede cesta Jeana Christophera Lafayette z roku 2003. Historie lezení na Nanga Parbat započala již v roce 1895, kdy se Alfred Frederick Mamery s Georgem Brucem pokusili o výstup přes pilíř v centrální části západní stěny Nanga Parbat. Jejich úsilí skončilo ve výšce 6100 metrů. Od této doby se nikomu jejich trasu nepodařilo vylézt. Naším cílem je po 123 letech tuto cestu dokončit. Součástí našeho týmu je Jirka Domanský, Jirka Janák alias Pankáč, Pavel Kořínek a Leoš Husták alias Drobek. Nanga Parbat, to je výzva. Minulý rok jsme vystoupili na vrchol obávané Miniakonky ve východních Himalájích. Z výstupu se nám podařilo přivést tyto úžasné záběry, ze kterých vznikl 40-minutový dokument. I letos bychom vám chtěli z našeho boje na Nanga Parbat přivést podobně opouzbující záběry. Z tohoto důvodu chceme náš tým doplnit o dokumentaristu. Náklady na celou expedici jsou 550 tisíc. Náklady na účast dokumentaristy jsou 70 tisíc. Z tohoto důvodu bychom vás chtěli požádat o příspěvek v této výši.